Vždyť to sociálně ohrožuje právě už tady v tuto chvíli. Vy jste uvedla to číslo 280 tisíc, to číslo není číslo Ministerstva práce a sociálních věcí, to je číslo Daniele Prokopa, se kterým oni samozřejmě nějakým způsobem pracují v tuto chvíli na příspěvku na bydlení 150 tisíc lidí a pravděpodobně by to mělo stoupat, ale stoupá to strašně pomalu. Jo, já si myslím, že není vůbec žádná kampaň, žádná osvěta, žádné vysvětlování toho, jakým způsobem mohou lidé přijít k příspěvku na bydlení a kterých skupin se to týká vůbec, že byly rozšířeny díky zvýšením normativních nákladů. Za druhé to může být tím, že je to velmi komplikované ten příspěvek na bydlení dostat, protože ten 11-stránkový formulář plus samozřejmě všechny přílohy jako potvrzení o studiu, potvrzení od lékaře, nájemní smlouvy a tak dále, které jsou potřeba k tomu doložit, tak některé lidi odrazují. Také vidíme, že ten příspěvek na bydlení je na hraně. U lidí, kteří samozřejmě o něj zažádají, tak můžou se dostat na 30, 40, 50, 100 korun, takže se jim to nevyplatí. Spousta důchodců do toho nechce jít, mi píšou maily, že prostě a jednoduše si neví rady, jakým způsobem o něj požádat. A to, že o něj požádal pouze 7,5% lidí, kteří na něho mají nárok, tak je ostudou této vlády. Můžu říct, že my jsme, je to tak, jo, protože vy těm lidem prostě nepomáháte. Pane kolego, když si vzpomeneme, jak náročné... Já to jenom domluvím, já vás taky nechal mluvit, tak bych to rád dokončil. Statisíce lidí, kteří v tuto chvíli té energetické chudobě čelí, tak de facto během ledna samozřejmě dostalo menší příspěvek na bydlení i z toho důvodu, že ty zálohy, které se nějakým způsobem v té platbě zahrnuly do té konečné faktury, tak třeba u přeplatků tam samozřejmě hrály nějakou roli. Nicméně cílená pomoc, já tomu rozumím, koalice říká ano, cílená pomoc adresná, koalice říká naopak plošná pomoc jako v Rakousku, kde dostala každá domácnost 150, respektive ta, která je v nějaké fázi energetické chudoby nebo v nějaké lajně 300 euro. Všichni prostě kolem pomáhají, jenom my tady držíme samozřejmě ty lidi prostě ve štychu. To nedokážu. Pánové z vládní koalice, já vám dám prostor. Já ještě pan Hrnčíř, pak vás nechám reagovat v jednom balíku, pánové z vládní koalice. Já myslím, že stát se nechová klientsky vůči občanům, že je často spousta zbytečných formulářů, když občan něco od státu chce, ale je to po 8 letech hnutí ANO. Všichni si vzpomeneme, jak složité byly všechny kompenzační programy během covidové krize. Ano, pane kolego, ten stát se chová k občanům špatně, ale ještě nám to chvíli po vás bude trvat. Omlouvám se. Ne, ani pan Skopeček neměl jednu větu. Pane Hrnčíři, čím vy si vysvětlujete ten zatím malý zájem o ten příspěvek, kterým vláda chce pomoci? Samozřejmě vláda vyhání lidi do fronty na úřady práce. Já si myslím, že to není cesta, ale to je všechno hašení požáru. Já souhlasím s tím, co tady kolega Skopeček říkal, že to je skutečně špatně nastavenou zelenou politikou. A když my se podíváme, a já doufám, že pan předseda ODS Fiala na Evropské radě se ukáže a bude vetovat tady ty zelené návrhy, protože to skutečně... To už moc to je, to měl příležitost pan Babiš. Já si myslím, že pořád je ještě nějaká cesta. Já chci jenom říct, že my jsme v situaci, kdy máme přes 20 miliard tun vytěžitelného uhlí a přes to už uhlí začínáme dovážet. Teď to je surovina, která je pro nás klíčová, protože tu si můžeme tady sami vytěžit, můžeme naše teplárenství, hutnictví, elektrárně a tak dále, s tím můžou pracovat. My se dobrovolně prostě stahujeme, my se dobrovolně odezdáváme prostě do rukou nějakých bruselských fanatiků zelených, budeme dovážet veškerou energii a prostě likvidujeme si tady vlastní doly. Pane Ferenčku, otázka na vás. Green Deal má v pirátské straně několik zastánců, ochrana životního prostředí je vaše velké téma. Nedoplácíme tady na urputnou snahu chránit životní prostředí tím, že mnoho lidí schudne, včetně střední třídy? Právě proto my prosazujeme tu plošnou kompenzaci. Proto máme za to, že ten cíl snížit spotřebu energie je rozumný. A samozřejmě lidi se chovají racionálně, takže víc šetří ve chvíli, když je ta energie dražší, než by šetřili, kdyby byla levná. Takže
cesta, kdy se ta energie zdražuje a současně si to lidé můžou dovolit, protože ty peníze, které stát vybere navíc, díky tomu, že ta energie zdraží, z části dostanou. Podle nás je to nejspravedlivější, nejsou tam žádné dotace oligarchům, prostě a lidi mají z čeho platit ty složenky a samozřejmě procentuálně to víc pomůže chudým než bohatým. Z toho důvodu my jdem do toho jednání s tímhle návrhem. Budeme rádi, když koaliční partneři přijdou případně s nějakými modifikacemi nebo jak to dělat jinak, ale myslíme si, že ta energetická krize je zásadní věc a ten dramatický nárůst cen, ale současně si myslíme, že to nemáme dělat na úkor životního prostředí, naopak to máme využít a je potřeba říct, že prostě v příštích letech stát díky tomu vybere 100 miliard korun ročně navíc. A bavíme se o tom, jak se těhle 100 miliard má rozdělit a my říkáme, část toho dejme přímo lidem. Pane Skopečku, situace na Ukrajině, na ukrajinsko-ruské hranici, když posloucháte zprávy, podle některých zpráv z USA má Rusko zaútočit ve středu. Jaký by to mělo dopad na ceny energií s ohledem na to, kolik plynu Rusko dováží? Já bych chtěl říct, že jakékoliv ekonomické dopady na ceny energií, byť jsou vážné, tak jsou druhotné. Já si velmi přeju a velmi doufám a moc prosím všechny diplomaty, aby se pokusili o diplomatické řešení, aby žádná válka, žádný konflikt nemusel být, byť jeden ztracený zbytečný život je mnohonásobně horší, než to, že to bude mít jakýkoliv dopad na ceny energií. Ale samozřejmě, že by to mělo i dopad na ceny energií. Podle mého názoru prostě v Evropě bez ohledu na situaci na Ukrajině, bez ohledu na ten konflikt, prostě musíme být mnohem racionálnější, než jsme doposud byli. V České republice musíme být mnohem racionálnější. Musíme se pokusit to, v čem také předchozí vláda hnutí ANO zaspala, a sice v dostavbě jaderných bloků. My s tím tlakem na obnovitelné zdroje, které jsou dražší a méně stabilní, potřebujeme vedle toho budovat i zdroje, na kterých skutečně můžeme naši soběstačnost energii postavit, a to jsou jaderné zdroje. V tom se obrovsky v těch předchozích dvou vládách zaspalo a to je něco, s čím vláda prostě pohnout musí. Pane Cholku, nechám vás reagovat. Vláda zaspala s přípravou. Ano, já koukám na to, protože tady pánové byli oba dva v opozici a oni blokovali lex Dukovany, jak mohli, tím, že řečnili a obstruovali. Jo? Takže chtěli, aby to stavili lex... Rusové, takže to by nám přece nepomohlo. Ne, to nikdo nechtěl, chtěli, aby ten tender byl otevřený. Ale... A teďka bude konflikt s Ruskem, tak přece bychom byli tady něco říkat, že vláda zapsala. Byli i u zrušení tendru na Temelín. Vy jste byli u zrušení tendru na Temelín. Co se týče ještě, tady já plně koukám na tady tu vládní koalici, jak ona krásně si jakoby protiřečí, protože k tomu jednacímu stolu se už mohli zasednout dávno. My tady máme energetickou krizi od podzimu minulého roku. A už dávno jste se mohli... Od vaší vlády řešíme. Ne, neřešíte ji. Tady vydání oblasti. Řešíme ji. Vidíte, už říkáte 7 let v kuse, že máte na všechno řešení. Poslední dva roky covidové krize říkáte, jak na všechno máte řešení, jak vaše expert. To je neuvěřitelný. To je neuvěřitelný. Hnutí ANO v oblasti energetiky. Pánové, prosím, nemluvte oba najednou, prosím. Způsobili problémy. A teď nás kritizují, že posíláme ty hasičské vozy příliš pomalu. Ti, co způsobili požár, kritizují ty, kteří to chtějí řešit a kteří posílají ty hasičské vozy, tak kritizují za to, že posílají pomalu. Pánové, tady oba dva rozdělení. Plošná. To, co my samozřejmě podporujeme, kompenzace a tady řešíme vaše problémy, důsledky to, vaší politiky, řešte, protože nečinnosti, nestavby jaderných elektráren, říkám, souhlasu minulého roku. Kvůli vám tu rostou ceny energií. My jsme kompenzovali DPHčkem už listopad, prosinec. Pan Hančíř se tak jenom usmívá. Pane Hančíři, dává vám smysl to, co navrhuje Pirátská strana, 200 až 400 korun jako plošný příspěvek v této situaci? Já se domnívám, že by bylo asi rozumnější, kdyby se odpustili ty příspěvky na ty obnovitelné zdroje z těch faktur, které domácnosti platí. Tahle vláda v rozpočtu navrhla ještě snížení z příspěvku státního rozpočtu právě na ty solární parky. To znamená, to bude znamenat jediné, když ze státního zaplatí to v podstatě spotřebitelé, byť teda v domácnosti tam mají nějaký zákonný strop, ale firmy a podnikatelé nemají, to znamená, vytáhne se to z kapec spotřebitelů. Jenom evidentně nerozumíte tomu, jak to funguje. To je 8 o to, že stoupá cena energie, takže se tam platí menší doplatek. Já si teda ale před
Ale se já, když si pamatuju projednávání rozpočtu, tak SPD velmi vždycky kritizovalo podíl nebo poplatky za obnovitelné zdroje. A jestli se fakt nemýlím, a nechytejte mě za slovo, tak jste často předkládali v rámci pozměňujících návrhů snížení dotací na obnovitelné zdroje. A dneska to kritizujete. Pane kolego, jako nejde něco dělat ve sněmovně a ve studiu partie jako říkat opak. To fakt nejde. My říkáme, že ten tunel, ty platby solárním baronům, který se tady způsobili za minulých vlád ODS, ČSSD, teda to prosadila a mají z toho dneska politici tady těchto stran provize, tak my říkáme prostě, že to je potřeba omezit tady ty platby, ale je to potřeba i zákonem. Teď se to omezuje v rozpočtu, vy jste to před lety navrhovali. A zaplatí to spotřebitelé. Oni jsou ti hnutí, ano, i SPD, něco dělali, měsíc jsou v opozici a když děláme něco podobného, tak to kritizují. To je fakt neuvěřitelné. To není pravda, my říkáme, že to prostě nesmí zaplatit domácnosti a spotřebitelé. Děkuji vám.